Čau lidi, vítám vás u dalšího videa ze série Jak si obložit koupelnu. Dneska to nebude úplně o koupelně, ale podíváme se na to, jak si rozměřit celý byt v dlažbě, když to bude taková krásná dlažba 30x60. To je zhruba nohama samozřejmě, jo. Ale bude tady prostě obejvák, bude tady kuchyň, to je tamhle vzadu. A bude zároveň tady ten... Třeba to světlo tady. Bude pecky. Tady bude i tady v tom špajzu nebo odkládací místnost. Pak tady v předsíni a bude to až sem do koupelny. A tady odsaď my i budeme začínat, to si za chvilku ukážeme. Jak to naměřit tak, aby nám to koupelně vyšlo tak, jak potřebujeme. A zároveň nám procházely všechny ty spáry celým tím bytem, všema těma místnostma. A bylo to hezký a neměli jsme žádný blbej dořez nikde, v žádným růžku nebo prostě nějaký překvapení. No, jinak, skladba bude takhle, takže budou úskoky o 20. To znamená, že kdyby se začínalo od zdi prostě na celou dlaždici, tak se bude začínat vlastně na celou. Pak bude 20 začátek, pak bude celá. A další řada bude 40 a pak bude celá. Takže takhle zkrátka to bude vypadat. A vlastně důležité je to, že se každá ta dlaždice opakuje po dvou řadách. Tak, důležité je, než začneme cokoliv měřit, já už to mám samozřejmě tady naměřený, abych tady nestrávil u toho 4 hodiny s natáčením, ale důležité je vždycky si zkontrolovat ty dlaždičky, když se na ně takhle podíváme. Všechno tady dělat jednou rukou, to je zajímavé. Tak si musíme samozřejmě podívat, jak jsou ve skutečnosti opravdu velký. Protože někdy bývají 30, i když mají spáru u sebe, a někdy bývají jako tahle přesně, má 30 prostě přesně bez páry. Takže se musí počítat s tím, že s těma spárama to bude nabejvat, tudíž se třeba přes právě takhle dlouhou místnost nedá to měřit, jakože dobrý, takže dvě mají 120 nebo 60 nebo prostě nějakou takovou míru, ale musí se připočítávat ty 2 mm mezi každou tu dlaždici jako spára, protože i to může udělat pár centimetrů tady na té dílce v té místnosti a i těch pár centimetrů nám potom může zlomit vás. Tak, a tady když se podíváme, tak to asi vy stejně neuvidíte, ale mají prostě přesně 60. Takže budou nabývat o 2 mm za každou dlaždicí. To je dobrý vědět a důležitý vědět. A teď se jdeme pustit do toho, jak jsme to tady vymysleli. Tady ta místnost samozřejmě zvingle, to už je jako celkem úplně normální. Takže pro nás je důležitý to, že ten směr té pokládky bude takhle. Takhle tady budou, takhle vlastně jak jsou položený v té předsíni, tak přesně takhle budou procházet celým tím bytem. I vlastně tady ten úskok na tuhle stranu, protože se to dá udělat obráceně, kde se začne, že jo, jako opačně. Ale my chceme, aby nám tady skákaly ty dlaždice kolem té vaničky, aby vlastně tady byla dlaždička, která bude začínat tady na té hraně a potom tady za tou vaničkou, aby pokračovala dál o těch 20. Aby jsme se vyhli řezanému rohu, aby to bylo hezčí zkrátka. Pak je hrozně důležitá věc si uvědomit to, o kolik ty dlaždičky můžou být nakřivo, aniž by to bylo vidět. A u tady té skladby je to docela dobrý, protože tam ta dimenze toho natočení jakoby je veliká a nevypadá to blbě, nejde to poznat kolem té stěny. Takže tady ta stěna nás teď momentálně vůbec nezajímá. Zajímá nás hlavně diletace mezi dveřma. Aby tam jsme dořezávali rovně, protože to jde samozřejmě mnohem líp, než to naměřovat, kreslit a řezat to do šikma. Zvlášť když tady vlastně budou ty dlaždičky dojíždět různýma mírama, takže bychom si je museli naskládat, udělat čáru a pak uříznout. Zároveň je taky hrozně fajn, aby nám to tady vyšlo na pokud možno celý dlaždice v těch diletacích, které jsou takhle jako podélně, protože je samozřejmě ošklivý, když potom máte třeba 10 cm, pak diletaci a pak dalších 20 cm dlaždici. Takže my chceme, aby jsme měli opticky aspoň celou a za diletací taky celou, aby to zkrátka nebylo poznat vůbec, že tam ta diletace je. Tudíž pro nás záchytný bod a nejjednodušší začátek toho měření všeho je tady na té chodbě, kde máme dost blízko tu vaničku, o který se potřebujeme odpíchnout s tou dimenzí vlastně takhle. A zároveň můžeme začít tamhle od té diletace, která je úplně nejdůležitější, protože je to mezi obejvákem a předsíní. A vlastně kdokoliv přijde do toho bytu, kdokoliv půjde na záchod nebo do koupelny, tak půjde přes tady tu diletaci, kde nejsou žádné dveře, takže vždycky bude vidět a vždycky bude otevřená. Takže my potřebujeme začít tady na celou dlaždici přesně v té diletaci.
Což znamená mimo jiné to, že tamhle u té stěny půjdeme takhle na celou, tak pozdu trošku mimo, ten metr spíš mate tady. Prostě tamhle pojedeme takhle na celou dlaždičku směrem sem. Já nevím, jak to bude vidět, když s tím takhle mávám tady, abyste měli nějaký pojem o tom prostoru. Bude zajímavé. No, zkrátka jdeme si to nějak ukázat, to zkusím dát na stativ a uvidíme, co bude vidět. Tady máme teda vlastně pohled od toho obejváku do koupelny. A my jsme říkali, důležitý je tady začít na celou dlaždičku směrem sem a pokud možno i směrem tam, samozřejmě. Takže, já už jsem to tady samozřejmě měřil a tady to vychází tak, že když se začne tady prostě takto na celou, tak tady je celá, tady celá, tady celá, tady celá, tady celá a tady nám vyjde téměř celá s tím, že se budou ukušovat nějaký 2 cm. 2 cm jsou úplně v pohodě, protože aspoň máme tady možnost tady to přiříznout, jak budeme potřebovat. Nikdy není dobrý, když vám ta podlaha vychází úplně přesně na celý dlaždičky, protože pak se lehce něco stočí, něco ujede, nebo si nepohlídáte vingl na zdi, od který začínáte a už je to zase zamotaný a už se potom někde musí ubrušovat, někde naopak zase chybí a je to riziko. Takže když se něco urezává ke zdi, vůbec to nevadí. Je to opticky pořád celá, která nebude poznat, že není celá, takže to bude furt vypadat dobře, ale zároveň to máte bez rizika prostě. No, takže to jsem si změřil, tady teda to vychází skoro na celou. Pak je důležitý samozřejmě zkontrolovat každý takovýhle roh, kde nám to může od té tamhletý diletace vlastně taky někam ujezt a může tady být pak slaboučkej proužek nebo tak. Nám tady vychází něco celkem dobrýho, nějakých 9-10 cm, což pořád za tu cenu, že tady bude celá v té diletaci, si myslím, stojí. Tak, další, co si samozřejmě musíme zkontrolovat, je, aby jsme potom mohli tou koupelnou nějak pokračovat, tak jak to vychází v koupelně ke stěnám ty dořezy, ke všem těm stěnám do všech těch stran, ale není to až tak důležitý, protože tam se dá zase kouzlit zvlášť už v té místnosti. Je to za dveřma, je to zavřený, když se uskočí někam nebo se zmenší ta řada o 5 cm třeba, aby ten dořez ke stěně případně byl v pohodě, kdyby nebyl z celých, tak je to úplně jedno. Tady navíc máme dvě možnosti. Buď to pojedeme vlastně tady odsaď od té diletace, ta teda platí, tato. Tady ta je původní, ale neplatí, takže paní tu diletaci jako takovou, tu mezeru, tam musíme udělat stejně. Ale když my pojedeme prostě odsaď, tak můžeme buď to tady dát jednu tady tu zkrácenou, řadu, která bude mít nějakých 15 cm a uskočíme od těch 20 taky, anebo se potom to přizná normálně na celou dlaždici, že se udělá 15 a pak 15, aby se pokračovat tou 15, nebo tou od té 15 potom na celý dál. Takže to bude úplně vlastně, my říkáme, zlomený detail a bude to prostě pokračovat skrz tu diletaci úplně celý. No, pak je samozřejmě další věc, a to, aby nám to celým tím obejvákem vyšlo od té hlavní diletace, aby to vyšlo tam k té stěně nějak dobře, aby jsme neměli ten dořez nějaký zprasený prostě. A tady nám to vyšlo původně na nějakých 11, což teda je pořád docela dobrý. Není to nic, co by se nesmělo, ale není to ani úplně dokonalý. Navíc samozřejmě je potom třeba si to zase odměřit zpátky. To znamená tady od té zase hlavní diletace, aby nám to vyšlo tady za roh do té kuchyně, aby jsme zase tam neměli průšvih. A ten přesně tam vychází, pokud se začne od té diletace na tu celou, což my jsme chtěli, tak tady potom vzniknou 2 cm. A další průšvih nastává, když jsem si to doměřil tady, do tady té komory, uklidový nebo skladový, nebo prostě tady do té komory, tak zase, když se začne na celou od diletace, tak se dojede sem za roh, vychází zase tak, že chybí centimetr. Takže, samozřejmě není poznat, když se z dlaždice uříznou 3, 2 cm a to je přesně náš případ. Takže my celý tady ty asi dvě dlaždičky, nebo kolik jich bude, tady ty u té hlavní diletace naúžíme o 2 cm, tudíž to bude furt opticky celá, takže pořád ta diletace bude složená jakoby z celých dlaždic a my se vyhneme průšvihu v kuchyni a vyhneme se průšvihu i tady v té komoře. Navíc díky tomu se nám zvětší ten dořez tamhle u té stěny zadní, takže tam nebude těch 10, ale bude tam 12 a to už je jako hodně lepší. No a takhle se to musí
pytlíkovat a nakonec to vždycky dopadne dobře. Tak a další důležitá věc je to, samozřejmě, aby nám to vyšlo nějak dobře, co se týče toho druhého směru. Když jsou úskoky o 20, to měřuje se to tak, že prostě měříte, jako kdyby byla celá, takže měříte 60, 120 nebo po 60, zvlášť, že to překreslujete, abyste se dostali k nějaký stěně. A když už jste u té stěny, tak přidáte 20 nebo 40. A vlastně v jiných dimenzích tu není než po těch 20. Já vám to asi ukážu jako nějak názorně. Každopádně, tady u té vaničky, my jsme chtěli mít tu celou, takže já jsem udělal tady tu rysku, ta je vlastně podle tady té vaničky založena. A od té vaničky jsem si vzal prostě 40, pak jsem to posunul na 41. Tomu se dostaneme, proč? Takže 40. Jedna, protože tady, když to bude od centimetr, ta koupelna, budou ty úskoky, oni jsou stejně ležice větší než 40, teda než 60 se spárou, takže ty úskoky nebo o 20, ale budou třeba o 20,3 nebo někdy možná o 20,5, podle toho, jak se to povede, taky ty stěny nejsou úplně rovný, vlastně celý ten byt, jestli na to bude vidět, takhle, je takhle takový jako prohlej, takže my pojedeme samozřejmě nějakým způsobem od zdi, nebudeme to mít pinklý jakoby na dílku, aby jsme uskakovali přesně na milimetr. Ono to opticky není poznat vůbec, tam stačí, že se člověk takhle podívá, vidí, jo, čára, krásný, střílí to, je to pohoda. Takže tady uděláme 41 a tady odsaď jsem si vzal tu rysku a já mám teda laser, vlastně úhlový podlahový laser, který dělá pravý úhel po podlaze a nakreslí vám linku do pravýho úhle, což je obrovský pomocník a pokud se chystáte dělat podlahy jako v celém baráku, tak doporučuji si ho půjčit nebo koupit. Není zas tak drahý, Bauhausu ho prodávají od toho laser lineru, asi tak nějak. A stojí, myslím, by byl fakt si i za 14 stovek. Ale rozhodně vám to ušetří spousta práce a starostí a využijte ho samozřejmě i jinde než jenom u obkladu. No, nicméně. Já jsem si teda takhle právě tak pinknul tu čáru, která je nejdřív podle toho laseru, vede si přes celý ten byt. Nezajímá nás teď úplně, jakože bychom podle ní měli zakládat. Na to máme tu čáru, která je vlastně tady od té kuchyně, takže tady podle té se bude zakládat. Je to blbý, protože budu muset jít takhle dozadu a pak přejít po té podlaze hotový zpátky. Ale budu to dělat s tím nivelačním systémem, takže bude jako zaklopovaná a nemělo být to ublížit, když jednou projdu potom zpátky. Nicméně, tady jsme teda vzali 40, protože u té vaničky prostě to bude buď 40, nebo 60, nebo 20. A tady máme zase ty dvě možnosti, bláznivý, takhle obráceně. Protože samozřejmě potřebujeme mít na výběr ještě, taky se to může rozhodnout nějak v průběhu prací a tak. Jak to tady bude vycházet. Původně teda to mělo být tak, že to bude takhle na celý. Když by to vycházelo takhle. Já vůbec tou levou, ale nemůžu točit to, co chci. Takže by to bylo takhle na celý. A s tím, že tady by vlastně byla ta 60. Tady ta celá vlastně. A tady by byla uskočená celá, která by byla 7 už od 20. Takže tady by byla 40. Tady by byla 60. Vlastně tady od tý naší hlavní liney. Kdyby to byla 60, tady 40, tady 20 a tady zase 60 od té vaničky vlastně. A prdlej od vaničky, čáry, ne od vaničky. Takže by to bylo takhle, ale s tím, že by se muselo tady přiznat mezi těma diletacema jeden pruh, který by byl jako falešný a byl by taky s tím úskokem. Což není hezký samozřejmě, když máte celý byt stejný úskoky ve stejné šířce a najednou jeden pruh bude uší, tak ten úskok prostě opticky tam vůbec nezapadne a bude to tam dělat takový schod, který prostě je bíjící do očí. Takže proto jsem to připravil nebo posichroval, vyměřil i tak, že tady bude prostě zlomený ten detail, takže tady bude 15, tady bude 15 a dál to pojede na tu celou. Pak by nám to vycházelo vlastně takhle a takhle. A aby jsme se pořád vyhli tomu L-ku u té vaničky, tak vlastně my tady budeme mít tu 40 krásně takhle. Ono to teda samozřejmě bude 40, takže sem se bude vlastně až sem šahat ta celá dlaždice. Takže takhle bychom ji měli s tím, že ta další řada potom bude o těch 20 a byla by vlastně až tady.
No a tady pak už by přišel normálně proužek klasický obdélník, prostě řezaný. Ale to pro nás teďko není úplně důležitý, to si když tak ukážeme v nějakým dalším videu, jak nám ta koupelna vyjde, nebo jak si ji rozměříme přesně. Pro nás je teďko nejdůležitější to, jak to vyjde tady od těch dveří dál do toho bytu, protože my budeme začínat tím obejvákem, takže aby to prostě dávalo nějaký smysl. Pro nás je teďko důležitý to, že ať to bude, jak to bude v té koupelně, tak my tady od té linky budeme mít prostě 40 tam tím směrem. To znamená, že když dodržíme ten úskok tamhle tím směrem, tak další řada bude vlastně, nebo ta předsíň bude začínat takhle 20, takže takhle a takhle. Teď to trošku je takový chaos tady, ale snad je to vidět, no. Doufám, že to je vidět, že si ne, tak to je šašku úplně zbytečný. 60. 60, takže takhle to vlastně bude pokračovat. A bude to tady od té čáry, tam těm dveřím vlastně vždycky těch 20, 60, 40. 20, 60, 40. A takhle si to můžeme prokreslit úplně celým tím bytem. A když si nakreslíme takhle krásně všechny tady ty úskoky, tak víme přesně, kde budeme mít jaký dořez. Víme přesně, jak to všechno bude. Ještě důležitá věc, ta rovina. Tady vlastně celý to natočení toho, aby jsme si dokázali udělat tu lajinu přes celý ten byt a zároveň kolmo na to tady tu lajinu, podle který budeme začínat, tak já jsem ji odměřoval hlavně podle tady těch dveří, protože tady ta diletace nás tolik nezajímá, ta se dá nahnout plus minus pár milimetrů, to vůbec nevadí, ale tady máme dvoje dveře za sebou, které bychom museli vyřezávat do šikma, takže proto já jsem si to tady odměřoval přesně od těch dveří, tamhle vidíte váhu, podle ní jsem to vlastně měřil, protože tam musí být zase přesah, ale tím vás nemůžu zatěžovat, to je podle typu obložek, takže právě proto jsem to takhle tady naměřil a podle toho jsem teprve jsem pokládal ten laser a podle toho jsem pinkal tady tu rovinu, aby prostě to bylo přesný k těm dveřím kolmí, aby prostě se dali uříznout rovně a byli pořádku se správným tím přesahem do těch pokojů. Tak, no a pak samozřejmě to musí člověk projít tu míru, aby to všechno sedělo. Máme tady teda danou nějakou rysku a tady vlastně jsme začínali od té vaničky, což by bylo všechno v pohodě. To je pro nás důležitý, ale je to vždycky takový, že chtěl bych, aby to takhle vyšlo, ale musí se to zkontrolovat, jestli to opravdu je vlastně možný. Protože pak se může stát, že vám tam zbyde dořez 2 cm a nebo centimetr a vy tam nic nedáte. Dlaždička už tam nevyjde nebo se nedá uříznout. Když tam dáte sokl, tak to neschováte, takže vám tam potom vznikne centimetrová díra, kterou buď zaplňujete spárovačkou nebo silikonem a vypadá to prostě strašně. Takže my si takhle od té rysky, kterou jsme si udělali vlastně podle té vaničky, tak si tady normálně takhle krásně nakreslíme, že to bude vlastně 60. Teď je jedno, co tady vychází za dlaždičku, jo, nám jde o ten rozměr celkovej, my je budeme měřit všechny tři najednou, takže budeme začínat prostě s tím rozměřením, jako kdybychom dali celou od té čáry. Máme celá je podsaď 60, další 60 podsaď a tady potom, když chceme zjistit, jaký nejmenší rozměr sem bude, protože o to nám jde, jestli tam bude 50 nebo 35, je nám vlastně ve finále jedno, nám jde o ten nejmenší, o to, když to uskočí po těch 20 na ten nejmenší dořez, tak aby byl prostě dostatečně velký. A to znamená, že my si buď strčíme tam 40 k té rysce, což se nám nevejde ani, anebo 20. A když si uděláme 20, tak to je podsaď a to je ta nejmenší dořez, který nám se může tady stát. Vlastně. A hned si můžeme spočítat, že tady je nějakých 16 až 18 prostě ten dořez. A to je úplně v pohodě. Žádný další zoubek tady na té straně není. Tady jsou ty dveře, diletace mají vevnitř, takže tady naopak ještě budeme o centimetr zpátky. Takže tady nás nic nepřekvapí. Další důležitá věc je samozřejmě na druhou stranu. Takže zase jste chytli nějakou tu představu o tom prostoru tady. Tady zase začnu 120, 60 a tady mám celou, už je jasný, že o 20 se tam nevejdu s úskokem a je tam 16 dořez, což je krásný. Zároveň si můžu to rozměřit i sem. Tady už o těch 20 vlastně můžu skočit, takže skočím o 20 a vím, že dořez budu mít 14 minimálně, což je pořád krásný.
A zároveň ještě tady ten roh si můžu změřit takhle a tady vidím, že mám nějakých 12 vlastně tady dořez. Takže to je taky úplně v pohodě. Takže jsme si to takhle tady rozměřili. V koupelně samozřejmě je důležitý si to rozměřit taky. To já už jsem udělal, takže vím, že je to v pohodě. Pro představu nějakou si to můžeme takhle tady ukázat. Mě. Takže zase 120 plus minus od čáry. Udělám si tady rysku a vidím, že ten dořez je tam nějakých zase 12, 13. Bude to pod záchodem, pod umyvadlem a když tak se může trošku nějak to přizpůsobit už tady v těch podmínkách našich. Tak si to zkontroluji samozřejmě i tady. Takže zase 120, šup, udělám si rysku, kouknu, kolik tam vychází, 17, krásný. A tamhle vlastně to nabide ta stěna o tu přizdívku. Přizdívka má 17, takže z toho je jasný, že to vyjde prostě na celou. Ale tam je skvělý to, že ty úskoky můžeme začít z druhé strany případně. Takže kdyby to vycházelo blbě, tak my prostě uskočíme o centimetr nebo o půl centimetru malinko jinak, aby jsme tamhle tu pravděpodobně jenom jednu dlaždici, jednu řadu začali na celou správně tam a nezbyla nám ta malinká mezera. Já vlastně nevím, jestli to jako vám sdělím všechno, co jsem chtěl, protože je to strašně moc a je to takový hodně zamotaný. No, každopádně, tady se musí ještě to změřit i na tu poslední stranu. To já už jsem tady dělal, takže to jenom takhle zopáknu. Mám tady 120, mám tady 120 a dojedu si ze 120 až sem. A tady zase udělám si čáru. Tak. A uskočím o 20, vidíte, že to vychází úplně přesně, ale nemusím se bát, protože jsem nepřidával ten rozměr té spáry mezi každou dlaždici, takže ono to ještě nabíde a tudíž jsem tam úplně bez rizika, bude tam nějakých třeba 19, možná 18,5 ten dořez, takže to je úplně v pohodě. A pak zároveň, teda když to máme téměř na celou, tak když tady máme 18 špaletů, tak pod ty dveře nám v klidu 18 vyjde a bude to zase skoro na celou. Takže tady na té straně nám to vychází úplně nádherně. Tamhle na té straně nám to vychází taky pěkně. To si zase zkontrolujeme tady. Dáme si tam 60. 60 tam ani nenacpeme od té čáry, takže si dáme. Dáme si 40. A máme tady 16 dořez, což je krásný. Jaký blázinec z toby? Zvláštní. Přitom kolik hodin? 6. 6 hodin a tady je blázinec. No, pak jsem chtěl tady. Tady je takový dobrý příklad toho, co se dá vykouzlit, když máte úskoky o 20. A to sice tak, že nám tady vychází, já vám to zkusím tady nakreslit. Tady bude 40. Jo, tady na tu stranu vlastně. Ona to jako bude celá, ale bude sem přesahovat ty čáry, bude přesahovat sem jenom o 40. To znamená, že tady bychom měli nějakých 17. A když máme tady 17, už je blbost začínat potom dál, jako kdyby jsme pokračovali, protože tady to bude vidět líp. Tady máme 20. Ne, to je ještě hůř, tady to bude vidět líp. Protože tady ta další řada už bude na celou od té čáry naší pinklí, ale není to celá, úplně celá, je to nějakých 56. Takže bychom pokračovali dál v té místnosti 4 cm proužkem, což je samozřejmě málo a není to hezký. Takže za normálních okolností bych začal na celou od diletace dál a ty 4 cm by nikdo nepoznal. Takže bychom tady po těch vlastně, tady máme těch 30, nevím, 7, takže bychom tady po těch 15 začínali normálně 20, 40, po 37 bychom začínali 20 a tady bychom měli dál celou. Ale to nám zase nevychází tamhle k té stěně, protože tam by nám zase chyběl centimetr. Takže jsem jako normálně by člověk zvolil teda metodu, že zvláme detail a bude pokračovat dál tady tou 5 nebo 4, nebo co by tam vyšlo. A tudíž tam to má potom v pohodě, protože to se po ty 4 cm posune, nafoukne a vyjde to tam akorát krásně skoro na celou. Ale aby jsme se vyhli té 4 nebo 5, tak my to přidáme třeba na 8, což je to 4, 5 cm, nikdo to nepozná, zase, že je ten rozměr jiný, bude to přes dilataci, bude to v nějaký úklidový komoře a bude to za dveřma, takže to vůbec nevadí. A my tady teda dál budeme pokračovat vlastně, takže tady sice bude 55 třeba, tady v těch místech, ale my tady dáme prostě 10. Takže dohromady ta dlaždice bude mít 65. A
to prostě nebude poznat. Furt to bude zlámaný detail, furt ty úskoky tam budou a furt to bude procházet celým prostě tím bytem, akorát jedna dlaždice nebo tři dlaždice mezi dveřma budou mít prostě o 5 cm víc, ale prostě s tou diletací dohromady si toho nikdo nevšimne, takže to je úplně v pohodě. Další důležitá věc je, když jsem se vlastně odpíchnul od té sprchy a pingnul jsem tady tu čáru nebo rozměřil, to jsem tady měl jenom laser tenkrát, v tu chvíli, tak mi tady vycházel vlastně dořez 6,5 cm. Vlastně ten jeden z nejmenších, takže kdybych jsem tady měl 20, teď to bylo vlastně o centimetry jinde, tak jsem měl 6,5 cm dořez, což je samozřejmě málo, kor v obejváku. Ale zase je třeba si vzít v potaz ty plusy a mínusy. Kdyby jsem to rozhodil, celou tady tu místnost, aby tady byl větší kus, tak přijdeme o celý nebo téměř celý, opticky celý dořezy. Támhle u té stěny, u toho okna, támhle u té stěny a vlastně zároveň i v koupelně u obou dvou těch šířek, i u té dozdívky, přizdívky, i tady u té stěny. A zároveň mi nám to vycházelo blbě i tady u toho rohu a vlastně i za těma dveřma. Takže by to bylo prostě úplně celý, úplně na prd. A jo, a vlastně by byl malý dořez i tady u těch vchodových dveří, takže my jsme přišli o všechny dobrý dořezy v tomhle bytě, jenom kvůli jedné míře jednoho proužku, který tam ještě bude vidět, nebo bude se opakovat vždycky jenom jednou za tři dlaždice, takže jich tam bude vlastně, to si můžeme spočítat teď, kolik bych tady byl vidět. Jeden, dva, tři, čtyři, pět malých proužků. Takže kvůli těm malým 30 cm proužkům, který by měli 6,5 na dílku, tak bychom tady překopali celý byt a celý byt by byl s proužkama na všech stranách. Což samozřejmě nechceme. Takže proto jsem posouval tady tu šířku, co nás pustí, ta dimenze u těch dlaždic, u té vaničky. O ten centimetr jsem to celý posunul, aby tady bylo aspoň 7,5, což už si nějak člověk jako líp obhájí než 6,5, což je vlastně šířka soklu. Ale prostě není to hezký, samozřejmě nejlepší je, když máte úskoky o 20, tak taková ta dimenze toho, že je to ještě fajn, je nějakých 10 cm. Když se vejdete do 10 cm s dořezem prostě po stranách, tak je to výhra, protože to je prostě jakoby polovina dlaždice pro vás, když máte úskoky o 20, takže asi tak. No a pak tady to, že jsme posunuli vlastně k té stěně, aby jsme se vyhli tomu dořezu 2 cm v kuchyni, zároveň tady ve špajzu, tak to vlastně víte. A diletaci se to uřízne rovně, tam nás to netrápí, to se dá uříznout, zažehlit a jde vlastně o, tady vlastně bude 60, ono nám to vychází stejně na prd, protože to bude pocať, takže jde o tři dlaždičky, jenom vlastně o jeden dořez, jednu celou a jeden dořez se bude užit o 2 cm, ale pak to bude krásné, prostě. Tak jo, snad teda jsme to nějak všechno tady dokoumali dobře. Ještě můžeme zkontrolovat tady tu komoru úklidovou, kde máme 60, tady 60, jo, a tady si uskočíme, o 40 se nevejdeme, takže o 20 a máme 14 dořez, krásná práce, všechno vychází pěkně, takže tamhle bude celá prostě, tamhle bude víceméně celá, tamhle bude 14, což je skoro půlka dlaždičky, to je taky krása. A ještě pro prořez je to vlastně hrozně dobře, protože vy uříznete dvě dlaždice z jedné, tudíž nemáte odpad a to je v dnešní době taky hodně důležitý. Tak jo, tak snad jsem vám to řekl nějak, že to dává smysl. Doufám, že to, až to sestříhám, takže to vydám, protože je to fakt chaos. Nicméně to důležitý snad jsem vám řekl a já to určitě budu natáčet i dál v průběhu toho, jak se to bude dodělávat. Vždycky večer, nemůžu tady natáčet přes den teda, jak to lepím. Ale večer vám vždycky ukážu, co jsem udělal, ukážeme si to v praxi, jak to vyšlo opravdu s těma dlaždicema, když jsou nalepený, kolik nám vyšly ty dořezy a jak moc přesně je to vyměřený. Takže uvidíme se zas. Zas mi to nejde říct na poprvý, já to nechápu. No, prostě, uvidíme se další den, další večer, až tady něco založím a uvidíme, co se nám povedlo, co se nám nepovedlo a zase vám to ukážu, bude to dávat větší smysl, možná to, co jsem tady celou dobu povídal, protože
to prostě už bude vidět naskládané ty dlaždice, jak jsou a jak jsem to myslel, když tak vám to nějak zopakuju. Klidně se zeptejte v komentářích, pokud jste něco nepochopili, já se pokusím to nějak dovysvětlit, nebo to zmíním v tom dalším videu, aby to prostě bylo nějak srozumitelný. Tak jo, díky moc, že jste se dívali, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa nebo streamu. Čau. To je konec, to je konec. Teď ti píši část videa, natáčení náhledovky. Já se koukám do tý čočky. Možná většinou. Takové, to nás udává pravidelně tohle.